Takže ahoj lidi, zdravím z Calendrife a vítejte u další, už již druhého dílu ze hry Testy Planet Back Second. Omlouvám se, že dlouho nebylo žádný video, byly k tomu menší, no, trošku jsem na to zapomněl, nebudu se vymlouvat. Tak, jdeme rovnou na 3. level. Tady už přicházejí nepřátelé v podobě koček. Tak, sníme ze začátku nějaké potkany. Fajn, jsou to laboratorní krysy, já vím. Trošku to stiším, abych nemusel aby to nebylo náhodou copyright. Doufám, že tahle hudba není copyright. Ale děkuji vám, že mě sledujete už lidi. Už jsem si všiml prvního komentáře. První z vás si mě přidal do kruhu, za což vám velice děkuju. Už děkuju vám za 2 odběratele, vím, že to sice není moc a není to důvod děkování, ale já jsem člověk, který je vděčný. Proto když jsem po dlouhé době vešel na svůj kanál a viděl jsem, že mám 2 odběratele, tak jsem si řekl, přece ty 2 lidi nezklamu a rozhodl jsem se, že natočím další díl. Jsem rád, doufám, že vám nevadí můj hlas. Řekněte mi, když tak, mi napište do komentářů, potom až do natočím tenhle díl, tak mi řekněte prosím, jestli vám vadí můj hlas, nebo jestli co mám v případě vylepšit. Já si cením každýho názoru, i toho negativního, i toho pozitivního. Mám sice radši ty pozitivní, ale vím, že vždycky nemůže být ten pozitivní komentář. Nedávno měl jsem už natočený 1 díl McPixela a Testy Planet, ale bohužel mi tam přeskakoval zvuk. Takže jsem musel ty díly smazat a musel jsem znova nahrávat od začátku. Testy Planet jsem musel znovu hrát a teďko natáčím znova druhý díl, 3. level. Proto budu asi trošku zklamanější, protože si to tolik neužiju. Tak, kde je něco, co bych mohl snít? Před chvilkou jsem snědl oběd. A co vy? Co jste měli vy k obědu? To by mě zajímalo. Jak se vám daří zatím lidi? Omlouvám se za vrzání židle. Už zase, jako vždycky. Tak. Tady jsou zase tlupy myší. Možná se pokusím natočit i spor, jestli se mi to nebude bugovat. Protože čas od času, když mimochodem, jak někdo se mě ptal v komentářích, jestli natáčím natáčím přes Bandičem, tak ano, natáčím přes Bandičem a zvuk nahrávám přes telefon. Doufám, že vám to nevadí, protože zatím si nemůžu dovolit pořádný mikrák. A ten, co mám, tak v něm vypadává zvuk. Takže by mělo moje komentování tak, že bych nemluvil vůbec. Jednou jsem se zkoušel ještě na starým kanále, který jsem mýval, jsem zkoušel nemluvený let's play, ale ty tolik nebyly úspěšný. Neboli v překladu nebyly vůbec. Proto jsem se rozhodl aspoň používat telefon a přes telefon nahrávat ten zvuk. I když někdy sem tam uslyšíte zádrhely ve zvucích, tak to je proto, že se smíchávají zvuky hudby a audio ze hry a audio ode mě. Edituju přes Movie Maker, vím, je to špatný program, protože je lepší ten, jak se to jmenuje. Promiňte, někdy si nemůžu vybavit názvy. Ale vím, Sony Vegas. Přes Sony Vegas vím, že je to sice lepší, ale takhle mi to připadá, že to je taky snesitelný, ne? Doufám, že to je snesitelný pro vás. Pro mě záleží na vašich názorech a na vás. Řekněme, nemůžu vám nabídnout takovou kvalitu jako jiní slavní youtubeři, ale jsem rád, že jste mě aspoň našli na YouTube. Nezviditelňuju se pod žádnýma videama, protože vím, že to není dobrý,
že lidi potom divně reagujou. Tak, teďkom půjdeme na 4. level, poslední level téhle série. Pardon, ne téhle série, myslel jsem téhle epizody. Tak, Time Machine, stroj času. Tak, tady musím smít stroj času. No, možná rozehraju novou sérii, ještě další, kromě Testy Planet. Myslím, že bych mohl na Steamu najít nějakou hru, která by mohla vyjít. Když se vám líbí Testy Planet, tak si zkusím najít ještě nějakou hru, kterou bych natočil, a když tak bych ji ještě dneska vydal. Dneska možná vydám jedno video, protože zkrátka to je časově náročný, zvláště když jsem tam zlobý program. No, ale to vás asi nezajímá. Takže jo. Dneska jsme dostávali známky menší do vysvědčení. Řekněme, jsem s nimi spokojený se svýma známkama, protože mít trojku na vysvědčení z čeho to bylo? Jo, 3 z matiky, to je pro mě aspoň nějaký plus, protože 4, co jsem mýval na základce, to je mnohem horší. No, tak, furt jíme bonbony, jsme na stole. Vždycky, když jsme v posledním díle té kapitoly, tak začínáme vždycky od počátku, kde jsme začínali v prvním levelu. V prvním levelu jsme začínali na stole, takže tady jsme na stole. Potom se dostaneme ze stolu dolů a to budeme už větší. Vidíte, jsme furt na stole, jíme přístroje, francouzský klíč, tady profesor a jeho učení. Divím se, že se mě snaží zastavit. Jsou konec konců větší než já, takže by mohli být tak dobří a přát mě plácnout, praštit a hnedka by to bylo. Hnedka bych byl zmenšený a mohli by mě i porazit. Ale oni ne, oni se rozhodnou, že se budou koukat, co dělám. Hlupáci naivní, myslí si, že by mě mohli zastavit, ale oni se rozhodnou, že to neudělají. A to bude chyba, kterou udělali naposledy. Odsoudí celý lidstvo k záhubě. A proč? Kvůli jednomu miniaturnímu organismu, který rostl z obyčejných bonbonů a teďko je už francouzské klíče. Za chvíli už budeme jít ty potkany. Fajn, laboratorní krysy, já to budu nazývat potkanama. Možná vydám Pokémony, ale říkám jo možná. Protože si nejsem jistý, jak mi to půjde, a taky budu muset vymyslet nějakou náhradu za zvuky simulátoru, protože pochybuji, že budete chtít slyšet zrychlený záběry, zkrátka jak hraju. A taky většinou já hraju hry, na kterých můžu hrát na klávesnici nebo za pomocí myši. Já vím, že Pokémoni se hrajou za pomocí klávesnice a musím používat více tlačítkových kombinací, což není pro mě nejlepší, ale kdybyste chtěli, tak si to třeba zahraju. Mě to nevadí, já si zahraju rád. Aspoň si připomenu ty časy, kdy jsem hrával Pokémony. No, dělám jako byl nějaký starý děda. To spíše ne, ale zkrátka jsem kdysi dávno hrával Pokémony a chci si to zase připomenout. Jo, jsem podivný, protože hraju ve svém věku takovýhle kreslený hry. Je mi 16 let, 28. mi bude 17. Doufám, že budu mít více odběratelů, protože mě baví zkrátka natáčet. A třeba z 4 videa za 2 dny to celkem jde, ne? Nevím jak vám, ale mě to vyhovuje celkem. No,
co dodat. Doufám, že to se mnou vydržíte. Jsem rád, že se vám líbím zatím, jak natáčím. Protože já sním o tom, že budu jednou youtuber, o kterým bude vědět, dosáhnu takových 20 odběratelů, to by bylo pro mě dobrý, protože málo který člověk snese moje nesmyslný kecání. Tak. Jsem trošku nachlazený, za což se omlouvám, že vám kašlu do videa, ale snad to snesete. Mám takový zlozvyk, že furt říkám ale to vím, že víte a jste si to všimli. No, dneska jsem byl ve škole, protože jsem musel udělat ještě nějaký ty práce v kuchyni. To víte, kuchař se nikdy nespí. No, teoreticky každý povolání je důležitý. I když nevím, proč by vás to zajímalo, jakože já jsem kuchař nebo co. No, zkrátka nevím, o čem bych vám povídal. Tak vám můžu vyprávět třeba o tom, nevím, co plánuju. Plánuju do budoucna natočit ještě nějaký, dneska bych ještě mohl vydat novou sérii, kterou teďko mám ve střižně a potom ji nahraju po tomhle tom díle. Bude to na hru, jakáže to bude hra? Bude to na hru, já vám to nebudu vyžvaňovat a zkrátka vás nechám překvapit. No, nevím, jestli bude ta hra pro každýho, ale mně se minimálně líbí. No, myslím, že nejdůležitější, aby člověk natáčel, když se mu to líbí. A ne protože, že by třeba měl povinnost. Když mně nezáleží na tom, jestli lidem se líbí moje tvorba nebo nelíbí. Já si vydávám na ten kanál Kalendarife, si vydávám videa dle libosti. Podle toho, jak jsem s tím spokojený. Když nejsem s tím videem spokojený, tak ho smažu a začnu hrát znova tu hru, abych mohl začít tam, kde jsem skončil. Nebo někdy, za chvíli možná uvidíte menší krát na chvíli ve hře, ale to bude tím, že mě donatáčel program a zapomněl jsem si nastavit, aby natáčel poté, co uplyne určitá doba. Takže tam budete mít určitý interval, který zkrátka neumím ovlivnit, takže tam uvidíte třeba stojící obrázek. Abyste se nedivili, proč tam bude stojící obrázek. Tak, teďko už můžu snít stroj času. Tenhle na stroj času. Tak. Hop. Stroj času je snězený. Konečně. Tak. Menší začernění. Jo. On snědl můj stroj času. Co se stalo? Chronologicky partikl v mým stroj času musel lokalizovat, local information, co? Šel testovat zpět v čase. Mezi 65 miliony let. Dáme continue. Trošku mi zlobí bezdrátová myška. Continue. Tak. Já jsem rád, doufám, že jste si video užili, já jsem rád, že jste to se mnou vydrželi. Těším se s vámi někdy příště. Ahoj.